výstava se jmenuje Bang Bang, což může být trošku překvapivé. Samozřejmě, když se uvažuje o názvu, tak se taky uvažuje o tom, aby ten název byl nějakým způsobem možná trošku kontroverzní, nebo aby zaujal. A já jsem tady rozhodně nechtěl vytvářet název typu slovenské umění od roku 68 nebo něco takového a chtěl jsem tam dát tomu určitý zvukomalebnější název. Bang Bang samozřejmě znamená v překladu, dejme tomu prásk, prásk. Když to tak řeknu. Určitá inspirace k tomuto názvu byla jednak z obrazu Roye Lichtensteina, z těch jeho slavných pop-artových bublinových obrazů, ale zároveň jsem si vzpomněl na film Quentina Tarantina Pulp Fiction, který je sestaven nebo vlastně se odehrává z několika paralelních příběhů, které se v určitém okamžiku začnou prolínat. A takhle jsem vnímal samozřejmě i to, že takhle by mohla vypadat ta výstava. Je zde několik různých paralelních příběhů, jednak z hlediska stylového a jednak z hlediska generačního, ale já bych nechtěl to nějakým způsobem oddělovat, nechtěl bych to stavit jenom jaksi aditivně. Tady máme 60. let a tady máme 70. a chtěl jsem, aby se ty věci nějakým způsobem prolínaly a vytvářely určitý celek. Proto jsem si vzpomněl na to slovo Bang Bang, které tam zazní v jedné ze písniček, romanticko-nostalgická melodie Bang Bang a je tam zároveň trošku ta tarantinovská nadsázka. Ta výstava by měla být malinko lehčí a zároveň jak si propojovat jak i tu pozici takových těch velmi silných klasických médií, jako je obraz nebo objekt, tak i určitým způsobem i s těma efemernějšíma věcma z hlediska toho konceptuálního umění, s tím, že jsme zase tady vytáhli určité konceptuální umění, které třeba bylo nějakým způsobem malinko upozaděno v té předchozí expozici. Mě zajímalo i to, aby se prolínala ta konceptuální rovina s tou estetičtější, to znamená malířtější, objektovou a tak dále. Zároveň jsme do toho zařadili i nějaké samozřejmě práce na papíře a takový speciální appendix pro nějakou prezentaci fotografie jakoby určitého samostatného celku. A vzhledem k tomu, že jsme se teda soustředili na umění od konce 60. let, dejme tomu s důrazem pak na ty 80., 90., 0. léta, takže se logicky nabízela, aby se tam udělala expozice slovenské fotografické nové vlny. Bang Bang vlastně nějakým způsobem doplňuje ten model Muzea moderního umění. Vlastně konjunkcí těchto dvou výstav by vlastně se mohla vytvořit jakási představa, jak by třeba mohla vypadat nějaká trvalejší expozice umění na Slovensku od toho konce, dejme tomu 60. let.